V Litoměřickém domě dětí a mládeže Rozmarín proběhne v sobotu 2. prosince v čase od 9 do 13 hodin den deskových her pro malé i velké. Vstupné je zdarma, přijít můžete kdykoliv. K dispozici bude celá řada her různých žánrů, z nichž některé určitě znáte z televizních reklam. Pro rodiče to může být ideální způsob, jak načerpat inspiraci na vhodný vánoční dárek. Více informací najdete na www.ddmrozmarin.cz.